Je! Ne, doprava, ne, rovně! Ne, Morisi! Ideální místo pro můj letní palác. Zasypat všechny jámy a přemístit sem veškerou lůzu. Oh, kdo tu nechal úplně neporušenou hlavu? Taková škoda. To mi povídejte. Vždyť jsem v nejlepším věku. Ale umírám, víte? Jo. Zbývají mi už jen tak 2 dny, víc ne. Aha, tak to máš pech, Borče. Kdybych já, král Jelima, tak se jmenuju, měl poslední 2 dny života, dělal bych všechny věci, o kterých jsem kdy snil. Například? Chtěl bych se stát profesionálním pískačem. Už teď jsem v tom sice hvězda, ale chtěl bych se ještě zdokonalit a začít se tím živit. A víš, co bych ještě udělal? Obsadil bych všechny sousední státy a zavedl tam vlastní ideologii, i kdyby se spouzeli. Tobě se to mluví, jsi král. Ano, a ty jsi jenom smutná, opuštěná hlava. Ale určitě existuje něco, co bys rád udělal, než zemřeš. No, jedna věc by tu byla. A jaká? Popovídej. Kde pak to nejde, protože... Tak ne. Jaká? Víš, nikdy jsem nenašel odvahu říct Glorii, co k ní cítím. Co prosím? Co k ní vlastně... Tak sekneš mi to už. Nikdy jsem nenašel odvahu říct Glorii, co k ní vlastně cítím. Co jsem k ní vždycky cítil. Fajn, tak si to nech. Jo, tak. Ono jde o ženu. Ale to si mi neřek, že je tady řeč o ženě. Tak čeho se bojíš? Stejně už jsi vlastně mrtvé, tož co? Jo. Jo, to je fakt. Ino, musíš napochodovat k té ženštině, ano? Podíváš se jí do oka. Nakloníš se k ní, ano? Skoro na dotek, ale ne úplně. Pak ji necháš, aby se naklonila ona k tobě, až se spolu skoro dotýkáte klamami. A potom jí řekneš, jak strašně ji nenávidíš. Víš, když já jí spíš miluju. Ó, ty lišáku jeden. Ty jsi mi ale pěkný proutník. Tak teď mě poslouchej. Nyní povstaneš. Slyšíš, ne? Jo. Asi neslyšíš. Neslyším tě. Jo. Fajn, tak už stávej. Stávej už. Jo, jo. Byl jsi celý z té jámy. Už lezu celý ven z jámy. Už leze, Morisi. Už lezu, Morisi. A půjdeš rovnou za tou ženštinou. Jo. To tě vidí. Jo. Zahledíš se jí z příma do očí. A řekneš pravdu. Řeknu. A taky řekneš ruku. Já tě žeru. Jo, tak to udělám. Udělám to. Já tu šešulku zbožňuju.